Mobily České republiky. Nový nezávislý operátor Centropol vyhlašuje všeobecnou mobilizaci. Nedejte se utlačovat tarify. Vyzýváme všechny mobily, aby se neprodleně vybavili simkami Centropolu a neomezeně si navzájem volali po dobu 3 měsíců, a to za jedinou korunu. Mobilizace je časově omezená. Sraz mobilů je na www.centropol.cz. Ve 12.35 spouštíme službu nového, nezávislého, plnohodnotného, vynikajícího, nejlepšího mobilního operátora. 3, 2, 1, 0!